Vy jste pracoval, pane Novotný, několik měsíců, a to mě opravdu, jestli to bylo víc nebo méně, ne, pro tak. Jaromíra Soukupa na TV Barrandov. Ano. Proč jste odešel? Jako pravdu. Teď se nalže, co to na pořadu. Malvingu, díky za tři, čius mistře humoru, mohu požádat o reakci na Pavla Novotného v ruské televizi. Ty píčo, dneska jsem se na to zrovna díval, na Novotného v té ruské televizi. Kámo, ty Rusáci, ty píčo. Oni si úplně těšili, jak ho vypečou, jak prostě toho Novotného totálně vypečou, protože jich tam bylo asi pět proti němu, kámo, to je fakt férová debata. I moderátorka do něj ryla, protože ruský nezaujatý moderátoři, tak ty i do něj jebou. A kámo, Novotnej na ně připravil takovou truth bombu, normálně, jakou tam zajebal, ty vole, o masakru. A ty úplně najednou, všichni Rusáci, pause champ, najednou neviděli, ty vole, co jako na to mají kurva říct, do prdele, jak se k tomu můžeme vyjádřit, ty vole, my jsme byli z Rudy. Prostě v tu chvíli neměli tušení a museli okamžitě prostě si vole, co odpovíme na tu Katyň, kámo, co, v tu chvíli ty koko, teď jsme úplně v píči, on je tlustý mužíček, on je tlustý clown v politice, ano, vidíte správně, tento muž je v politice, je to clown, ten Novotnej tam jenom cože, slyšel jsem Katyň? A oni, ha! Kámo, prostě ty vole. Nej, kámo, to je osoba, ty pičo. Jeho prezentace je absolutně otřesná. Protože ten vždycky, když mluví, tak je, kdyby byl najetej, není mu rozumět, ty vole. Furt mektá něco, je sprostej, což mě nevadí, že jo? Ale do prdele, občas, kámo, ten obsah, ne, ta forma, to je občas, to jsou takový bomby, jaký tam dává, takový truth bomby. Kámo, ale mně se úplně líbí to video, jak tam nějaký rozhovor s ním, jak on tam toho novináře prováděl skrz ty řeporie, ne. On je starosta, kámo, on je starosta řeporie a on jde a teď tam prostě ukazuje, tadyhle ta dodávka, už je zaparkovaná tady na tomhle stom prostě na nádraží, už je zaparkovaná tady asi rok a my prostě nemáme povolení otáhnout a ten zmrt prostě se pro ní nepřejede a my už to řešíme a teď oni to natáčí a on přijde k té dodávce a čurák vyjebanej a kopne do té dodávky, prostě starosta nakope dodávku, protože tam parkuje už rok bez povolení, no kámo, já jsem úplně se tak nasmál, to je úplně moc, jak tam prostě přijde a sejme tu dodávku, jo, to bylo u Standa Show, jo, jasný, to bylo. Tady jsou, to jsou všechno, tady půlka se jsou vraky, ty půjdou prdela, tady zraním toto idiota s tou dodávkou. Ta pojď, tuhle dodávku, ty ve, tu unesou mimozemštění, ten se bude divit, frér, ty vole. No a tady se to u vás děje tak, že se auto zničí. Kripl, ty vole. 3 roky mi tady nechá dodávku postavenou. No nic. Proto si přijou mimozemštění. Mě můžu ubezpečit. Je ta garáž je postavená na černé, já dělám, že to nevím. To děláš, že něco furt nevíš, jo. Všichni ti nabonzujou všechny, všichni lidi udají všechny lidi. Vždycky, nový starosta. Ještě nedej bože, že ten starosta dobře mete. Tak udají ještě všichni úplně všechny. Uh-huh, že víš všechno na všechny. No a to je moje první stavba. Já vím, že je malá, ty vole, já vím, že to je hovno. Veškerou výbavu jsem dostal marketingovou, to je jasný, že jo. A nelžu. A když se uděláš do toho místního tisku, tak já tam prostě jedu. No tady... a pak prosím, promiň, s tím nelžu. Andrej Babiš taky jako nelže. Lže. Lže? Řekl, že nezvýší daně, co si to dneska? Jsi neviděl dneska, cože, nelže? Řekl, že nezvýší daně, dneska je zvýšil. Lže. To je. A jeho rozhovor z DVTV poslední, tak to je taky top kek, ty vole, tam prostě ta ne. Drtinová mu tam dělá čárku za každý sprostý slovo, co řekne v tom rozhovoru, až to pak pošle jeho manželce, že byl sprostej v rozhovoru, protože jeho manželka nechce, aby byl sprostej v rozhovorech. Takže on tam prostě. No, takže jestli, jako já jenom říkám, že Vondráček, jestli, kurva, je to. A tak to je čtvrté. Ne, jenom ne manželce, to neposílejte, že jsem ty vole řekl Vondráčkovi, že je kurva. No ty koko, to je prostě to je mega zábavný. A za druhé, to, že jsem moc vulgární, je pravda. Je to jedna z věcí, když jsem opravdu mi nedaří splnit. Vaši ženu to štve, pane Novotný. Teď jsem tady byl zavřený. Ano, je to pravda. Teď jsem osaměl v kanceláři s manželkou a s panem předsedou strany. Když jsme osaměli, tak jsem jim řekl, že jsem oběma něco slíbil, což jsem nedodržel. Tak jim to chci slíbit oběma najednou. A řekl jsem to a před... A co slíbíte? Slíbil jsem manželce a panu předsedovi, že vyjma kauzy Ondráček, opakuji znova, vyjma kauzy Ondráček,
přestanu mluvit prostě. Já jsem to řekl už Veselovskému, pak asi desetkrát, teď jsem to řekl před manželkou. Pak to nedodržel. Má takový člověk, který nedrží slib, ale jinak plní volební program, Danielo. Tak teď jsem a to řekl před... A měl by chlap umět držet slib? Měl. A já jsem ten slib nedodržel. A pozor, jsem to slíbil Veselovskému, to je něco tak. A teď jsem to řekl, ale pozor, Danielo, sám od sebe, manželce a předsedově strany, tam být ještě Standa Vlček ve Slávě, tak to jsem trošku největšímu božstvu. Vidíte sama, že o tom přemýšlí, mě to trápí. Schopný inteligentní člověk by měl být schopný toto korigovat. Jak to, že to nezvládnete skorigovat? Že stejně pak začnete mluvit prostě? Máte se pod kontrolou? Já myslím, že jo, když nevypadám. Že to je pak těžký, pak se prostě děje něco s Ondráčkem ze Spartu, já se neudržím, no. Ale přemýšlím o tom, je to škoda. Ale jinak tady jsem velmi důstojný, chodím důstojně po náměstí a fakt jsem důstojný. Fakt jsem důstojný. Jenže já to nemám lehký, víte, já jsem vesnický starosta a ty potom vítám občanky, vždycky si rozpláču ty prarodiče a pak napíšu na Twitter, tady se hodně šuká v Depolích, asi. A teď vidu ty články. První to... zprostý slovo, já budu jen ne, už nikdy, to bylo výjimečně. Ježíš, když jsem říct tetka, a pak vidu ty články, jak bych to řekl přitom. Já jsem tady velmi důstojný, nikdo mi to nevytýká. V této souvislosti bylo sděleno, že nyní zažijí mediální peklo. Myslel jsem, že budu obviněn z pedofilie, z násilnění či cizoložství a vyřádí se na mě zásahovka, ale zatím je to jen opozici oblíbené plagiátorství. Tím mi vyhrožují už přes 3 roky. Konec citace. Právě vy jste teď na údajné plagiátorství upozornil. Chystáte mediální lynč na Zdeňka Ondráčka? Neblázněte, Danielo, co se mohu těšit, to by bylo vyhrožování. Takhle, já jsem dneska podal v souvislosti s tímto postem nějaký oznámení. Zaprvé, já jsem vás jako právničku taky zaujal, že tam mluví o tom znásilnění. Já chraň Bůh, pedofilie není žádný zločin, ani cizoložství, není to mele ten člověk. Jo, to je ten judr z Bratislavy, dobrý, ale Danielo, to znásilnění se mi tam vůbec nelíbí. On si myslel, že bude obviněn ze znásilnění. To jsem ještě kousnul. Jsem velkorysý, nejsem takovej jako on. A co jsem nic neřekl. Takže ale pan jo, starosta může říkat jo, nadávky začínající písmenem jo. Z, ale když to řekne Miloš Zeman, tak je to špatně. V zemi, kde pan prezident říká kunda a novináři by se měli střílet. Páté zprosté slovo. A novináři by se měli, to jsem si rád, manželce ne. Pošlu. V zemi, kde novinář říká, kde Zeman říká tohle a že by se měli nadváři střílet, se budu já žírovat tady v Řeporích, kde to je každému ukradený a nikdo mi nic neřekne. Pač jsem dobrý starosta, se budu já žinírovat, možná se mě bojí, to je dobrá poznámka, to jsem o tom hodně přemýšlel. Majte boliči, brabá, tak se jich zeptejte tady na ulici, co tady lidi zajímá. Já nemám čas na politikaření, Daniel. Ta představa, že se pokouší někam tou stranou prodrat, někam na bolitelní stranu magistrát, to radši budu s holkama si dát doma. Díky za rozhovor pro DVTV. Děkuji, že jste přijal do Řeporí, byl nám velkou ctí v Řeporí. A budu honit ještě prachy tímto způsobem, ale nebudu je vydělávat tak, že budu psát do bulváru, a i rád bych, ale asi to není na místě. Tak jako přestanu kouřit trávu před hospodou, tak přestanu psát články do bulváru. Budu starosta. No, dobře. A já s oblibou řídím, když nemám řidičák. Vždycky jsem u toho střízlivý, nikdy jsem nic... Zase mě chytli, jsem ohrozil celou svou kariéru jako politickou, tím jsem se nechal chytnout. Já jsem dvojnásobně trestně stíhaný, pane Veselský, ani to nevíte, já to tady říkám. Já jsem to na Facebooku. Ty voliči to vidí. Dvakrát jsem stíhaný starosta s vystrčenou prdelí. A stejně si mě ty lidi zvolili. Oni věří tomu, že budu dobrý starosta. Ale mě můžou zavřít. Mě můžou za to zavřít. Když trefím nějakého špatného soudce, mě můžou i zavřít. Je mi to strašně líto. Za co vám sebrali ten řidičák? Já jsem nezajistil vozidlo, jako ruční brzdou, který se rozjel, karavan se rozjel před 3 rokama a přejel seniorce nohu. A já se už kvůli tomu soudím 3 roky. Pardon, to jste si vymyslel, nebo to takhle je? To je pravda. Mám v té věci už 10 rozsudků v té kauze, 2x nejvyšší soud vyšel vstříc, ještě stále se ta kauza řeší. Chcel jsem kvůli tomu zákaz řízení, který jsem porušil, chytli mě za volantem, jak řídím, střízlivý. Já mám 13 zápisů v kartě řidiče, pane Veselovský, já jsem pirát celnic. Takový ten nefetující, nechlastající, říká mi jedna soudkyně na Praze, je vášnivý šofér. A ještě před 14 dny na prahu velkého vítězství ten se nechal zase chytnout za volantem, jak idiot, jak debil naprostej. Strašně mi to je líto. Já jsem to nepočítal a bezesporu ta statistika někde nějaká je, ale mám pocit, že téměř nejčastějším hostem tam byl Tomio Okamura. Já ho viděl více k manželku. No, pozor. To znamená, že vy jste pracoval pro pána, který prostě na svém televizním kanálu dal to největší slovo těm, o kterých vy říkáte, že jsou podvodníci. Svatá pravda, taky jsme se měli s Okamurou o čem povídat. Svatá pravda, ona na druhou stranu, on tak vypadá, vy jste viděl, koho volíte, soukupová by trefil šlak, ale on ten Okamura vždycky přijde. Vždycky, že vypadne host, Okamura vždycky přijde. Jo? Ono to není tak, že by tam diváci toho Barandova, jsou většinou pitomci,
mají to, kam budou rádi. Mega zábavný to sledovat, ne že ne. Že jako je celkem, co můžeš říct rozhodně je, že takovýhleho starostu si ještě neviděl. O tom žádná. Tak jsem prostě šel do kebabárny a koupil jsem ty vole dva dobrý kebábky. Jo, jsme byli zrovna toho, jsme byli na party. A koupil jsem Radovanovi takovouhle pořádnou kládu. Ale bylo to za moje prachy, protože on neměl žádný cash. Klasika, to se nezměnilo za ty roky. Jo. A já prostě jsem vysmátej říkal, dám ti to, jenom když se necháš nakrmit. Samozřejmě, že jsem si stáhnul kalhoty a dal jsem mu ten kebab. Dal jsem si ho jako, víš co, jako, že to je moje péro. Říkám ti, Radovan měl takovej hulihlad, že si ho dal. Ale druhý den z toho byl tak špatný, že se se mnou nebavil, úplně mě chtěl zbít, kámo, že jsem to udělal. A do dneška to popírá, vlastně neřekne, že to je pravda. Ale stalo se to.